Ahoj, děti! V Matýskově matematice se nacházíme na straně nadepsané 6, plný obdelník a pokračujeme druhým cvičením. Otevírám a myslím si, že tohle zadání problémy činit nebude, takže si ho přečtěte. Počítej a napiš. Počítat budeme tyhle pyramidy. Jak? Tak ukážeme si na první pyramidě. Tady jsou dvě cihličky, které když dáme dohromady, dvě a jedna rovná se tři. A výsledek dáme takhle nahoru, jako kdyby to byl ten panáček s rozkladem. Vyměním si pastelku a dám dohromady další dvě cihličky. Jedna a dvě. A to je zase tři. Teď si tohleto. Smažu a použiju další pastelku, protože teďka dám dohromady tyhle dvě cihličky, jak směřují k té cihle ještě výš. Opatro. 3 a 3 rovná se 6. Bezva? Rozumíme? Tak dobře, tak si zkusíme udělat další, ale bez toho malování. Tak tady jsem. Dám výsledek, když sečtu tyhle dvě cihličky 0 a 2 rovná se 2. Sem, tak ledou nožičky, 2 a 2 rovná se 4. A tady ty dvě cihly směřují sem a tam dám výsledek, když to sečtu. 2 a 2 rovná se 6. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Tak prosím, přerušte si toto video. Dodělejte další dvě pyramidy a potom si porovnáme řešení, až to uděláte. Tak máme bezvadný. Tak sem dám výsledek. Tady sčítání 1 a 0, ná se 1. Sem 0 a 5, 5. 1 a 1 a ty nožičky směřují semle nebo ručičky. Jak to nazvete, dobře. Tak, musíme jít ze spoda, takže sem dáme co? Jasný dvojku, protože 2 a 0 rovná se 2 sem. Trojku, proč? Takže na těchto dvou cihličkách je 0 a 3, a když to dáme dohromady, 0 a 3 rovná se 3 a sem. Úplně nahoru jste doplnili pětku. Dvě a tři rovná se pět. Pro jistotu. Ano, svítíme zeleně, takže jste vyřešili pyramidy a doufám, že samostatně. A jestli ano, bezvadná práce.